Ahoj všichni. Takže dneska se tady s vámi přivítám na svém velmi oblíbeném místě u Luciferky. A dneska půjde o to, že si chci vyzkoušet novou techniku, co se týká gimbalu a co se týká externího mikrofonu. Takže vlastně vůbec dneska nebudeme řešit žádný jetí do kopce. Já vám ukážu tady pouze sjezdík na té Luciferce a potom nahoře na červeném trailu, kterému se říká Třebovská. Takže jdeme na to. Takže jsme nahoře a dáme tady ten sjezdík. Uvidíme, co tomu řekne gimbal a jak to bude vypadat z hlediska zvukové stopy, protože zatím všechny ty předchozí videa jsem natáčel zvuk přímo do kamery a tak jsem zvědavý, jestli to tady bude lepší. A pokud bude natočený audio zvlášť. Takže tady je to už tady takový známý, že jo, jedeme tady po XT, ale prostě pořád je to super. Tak, poslední hlupance. Hop. Ještě jednou hop. Hops, hops. A jsme v pekle. Tak a jsme tady na tom Třebovském. Takže to zkusíme. Jak to povalí. Je po nějakým lehkým deštíku. Takže není to tak suchý, jak minule. Takže poznáme, no. Ops. Těsně vedle stromu liskačka větví. Dneska tolik nesvítí slunko. Takže uvidíme. Mně se tady na tomhle kousku totiž líbí, jaká je to taková divočinka, jo, že fakt. Jo, je to tady tak opravdu pěkně motaný. Náznak klopky. A tady už máme první pořádnou klopku. Jo, takže mohl jsem do ní samozřejmě vjet rychlejc, ale to jsou ty mý nešťastný pravý, no. Příště se polepším. Dneska vlastně jenom testujeme gimbal, takže uvidíme dál, co nás tady zase ještě čeká za nás trahy. Pěknej smyk, no. No, přece jenom pořád je to suchý, takže se to mydlí. Nechci pořád vydávat nějaký varování jako Černá kronika, ale je pravda, že tenhle povrch, pokud je suchý, tak je to místama jak mejdlo, jo? Takže pozor. Jo, tady to je taky takový namorál v tom jednom místě, když vidíte, jak vám to tam přitahuje oči do té rokle dolů. Ta kamera jako malinko zkresluje. Takže ve skutečnosti je to trošku větší, než jak to vypadá na té kameře. A jako v každém případě opravdu ty klopené zatáčky, je to takový volný štěrk. Jo. Takže
pokud opravdu asi nemáte nějaký enduro pláště s pořádným drapákem, tak si na to dávejte opravdu pozor, jo. Na ty průjezdy. Hele, liskačka větví. Málem jsme tady za zatáčky ven. Takže tady už se asi jen tak nevejde, ale jo, dobrý. Jo, viděli jste, že člověk pořád musí dávat pozor, jo, pořád. Není to o tom, že se začnete nějak extra kochat a takže jeden lisk větví, který jsem chtěl řešit více jak cokoliv jinýho. No a mohl jsem být za zatáčky ven. A i když to vás tak nevypadalo, tak přece jenom tam zase nějaký hrb dolů byl, takže ten krešík si myslím, že by mě pravděpodobně moc nechutnal. No ale tak přežili jsme to. Jo, tady zase taková motačka. Už jsem to říkal v nějakém minulém videu, opravdu jako nějakého úplně začátečníka, alespoň já bych sem fakt netahal už jenom ten pocit, aby si něco neudělal, jo. Že to opravdu není sranda. Chtělo by to zapršet jako sůl. A tam byl pařez v trávě skovaný. Takže zase jsem si vzpomněl na svý obligádní. Na trailu nesedíte na sedle a máte nohy vodorovně, jo? Protože pokud byste někde fakt o takovýhle paříze chytli nohou, tak to většinou fakt nekončí dobře a pár takových krešů už jsem viděl. A věřte tomu, že to opravdu nikdy dobře neskončilo. No, klouže to pekelně. Takže nějaký větší průlety tady budeme řešit opravdu, až to zase nějak zavlhne. Takže tohle fakt jako není dobrý úplně. Já nevím, vy, co tady lítáte na enduro, tak mě dejte vědět, jo, jak v tomhle suchu, jak vám to jezdí. Jo, jestli je to dobrý nebo není. Takže jsme dole, přežili jsme to s jedným takovým relativně malinkým pokusem o crash. Dopadlo to dobře. Co k tomu říct? No, je sucho, klouže to. Bylo to dneska o nějaký testovačce prostě tady tohodle z toho gimbalu, aby jsme viděli, jak to vypadá. Takže já vám pak na to dám dolů nějaký odkaz, uvidíte sami. Pokud vás to nějak zajímá, nebo líbí se vám to, nebo to, dejte nám like, dejte odběr, pod videa pište, co si o tom myslíte. Ve své podstatě je to tam volně přístupný, nebudu jako řešit, kdo tam co psal, nebo něco takového prostě, jo. Není tam žádná blokace, není tam žádný schvalování, prostě můžete se tam naprosto svobodně vyjádřit, jo. Takže pokud to uděláte, budu rád, hele, mějte se hezky, mějte pěkný den a zase někdy ahoj.